Dámy a pánové, operace New Blood vyšla včera, vy jste viděli první video, dáme si druhý díl, takže druhý ranket a jdeme rovnou na to, jdeme rovnou do hry a ukážeme si co a jak. Dneska to stálo pěkně za hovno, hráli jsme na streamu, když tak tady někde Twitch TV, lomeno Matěj, vždycky to říkám a nikdy to tam nedám, takže to nalezete vždycky v popisu videa. A bylo to taky pár napadé, schytávali jsme ne úplně cheatery, ale spíš takový vychytávky, nevychytávky, koukneme se na to a jdeme na další gameplay. Let's go! Tak jo, oficiálně jsem skončil v Copper jedničce za nějakých 10-11 her, což je pěkně na hovno. Jo, máme koupený Battle Pass, ten je důležitý, moc jsem na něj úplně jako nekoukal, dost lidí. Dost lidí si ho koupí právě za Renowny, který sežene třeba v marketplaceu. Ještě jedno upozornění na začátek. Dost lidí mi psalo na streamu, jakože fakt jako dost lidí a řešilo se to a tak dále a tak dále. Teď já vím, že pokud třeba přemýšlíte nad koupí toho subscriptionu, co se týče Rainbow, tak to nedělejte, jelikož pokud koupíte měsíční předplatný, tak vám to vezme 20 euro, ne 10, ale 20, prostě vám to strhne dvakrát. A když koupíte roční za 80, tak vám to strhne 160, co jsou nějaký 4 tisíce. Takže do té doby, než to bude mít Ubisoft vyřešený, tak to prosím vás, nekupujte zatím, jo, vyprdněte se na to. Stává se to dost lidem, nestává se to jenom jednomu nebo dvou, ale stává se to dost lidem. A to je za mě průser, tak abyste nepřišli o peníze. Nevím, jestli s tím máte třeba stejnou zkušenost, pokud jo, tak když tak jdete dolů do komentářů a pojďme vyhejtit trošku Ubisoft. OK, první ban tady máme do Kaeby, hrajeme Clubhouse Zátak, což nikdy nevystí nic moc dobrýho. Dáme Sense, to je takový, asi Jackal, to je taková ta klasika, tracker nám funguje tak jako z poloviny. Koukám, že tady OK, dobře. A nevím, proč teda banujeme Kaida, ale tak kdo nebanuje s námi, banuje proti nám, takže ho beru. A ty vole. Co teď to posledňáček? Kleška. Mohli využít, nevyužili, jejich problém. A ještě jeden problém, který jsem chtěl říct, tak je všeobecný nastavení. Nebo grafiky, protože ta hra vypadá jako z roku neandertálců, kamenů, dinosaurů a tak podobně. Fakt to vypadá strašně ta hra, i když to máte na low, i když to máte na ultra. Je to takový rozkostičkovaný, máte tam takový kosočtverce, takový pičouhelníky a nevypadá to vůbec dobře. Zase neděje se to jenom mně, děje se to více lidem, takže mluvím to jako z té zkušenosti toho, že to prostě takhle blbne více lidem. A jestli nemáte třeba někdo nějaký hotfix, tak když tak zase klasicky dolů do komentářů, jestli to, protože já jsem neskoušel úplně jako high-tech grafický settings nastavit si, ale jo, vidíte, že prostě ten hatch je takovej jako, nevím, jestli to bude vidět dobře na tom YouTube, na tom streamu to vidět dobře, ale na tom YouTube prostě ten hatch je takovej rozkostičkovaný, no, vypadá to opravdu jako takový nehezký blur, který se mi třeba jako absolutně vůbec nelíbí, no. Ale tak jako zase někdo to tak bere, že to bude brát jako výhodu, nějaký pixely a tak dále, nějaký píky, ale hej, kdo jsme, že? Tak, jdeme nahoru, jdeme ofisu. Máme první kolo. Vím, že tady neschytáme nějaký spampí. Clubhouse se stává jednou z mých ne, tak jako středně oblíbených map, protože se tady stalo spoustu věcí, který bych jakože chtěl ze svého života vytěsnit, ale co neděláte, že jo? Tady nic. Tady to vypadá čistý. Koukneme do bathroomy.
Tady nikdo není. Aha, my to mají zavřený takhle, OK. Nice, po 4. No já se trošku bojím, aby nám nepřišel někdo z těch mainů. Ale jakoby vyloženě... Pěkně. Oh shit, cash room, cash door. Two guys in Konstra. Dobře, ale zvolili si Miru. Zvolili si Mirka Dušína. A to nezní nikdy moc jako dobře. Už tam je jenom jeden. OK. 4v3. Jak uvidíme, jestli tracker se nám vůbec jako zase neto. Cčko ze spoda, pravděpodobně, nebo... Fuk. Twin cash. Tohle je průser, tady vidí, no... Go plant, osa, go plant. Já nechápu prostě, když máme výhodu plantování, tak prostě proč jako... začít rovnou plantit, že jo? Nice. One more. Maybe injure. Nice. Dobrý. Tohle vypadá pohodově nadějně. A kdyby náhodou mě tady chat někdo zval, chat, já mluvím jak s váma, jak se streamem. Kdyby mě tady někdo zval do hry, nebo tak, já to mám pravděpodobně vyplý, ale... Dost lidí máme ve friend listu. Já ani nevím, kolik mám člověče ve friend listu lidí. Social. 400 na tady tom účtu. Solidní. Máme tady samý obří legendy. Tak jo, jdeme dál. Tohle bylo dobrý. Dneska tady nepředvedu asi moc úplně plnohodnotný výkon, jelikož prostě jak říkám, já dostávám fakt jako shity. Ale tak jako, hej, nejde nic. Člověk musí vyhrávat aspoň. Když kdyby prohrál a měl by blbý skóre, tak to je na hovno, ale když vyhrajete a máte na hovno skóre, tak v podstatě jako asi OK, no, tak jste potáhný, ale tak fuck it. It's only a game, že? Jede to bomby. Tak. Vypadá to, že jsou gym. Já klidně obětuju drona. Na srandy. Čínský buk srandy. Dobrý. Ale jsme druhý. Budeme dronovat. Dostaneme se do popředí tabulky, když budeme dronovat. Ničit všechno možný, nemožný. Tohle je pěkně blbej dron teda. Tady tě vyhantí, i kdyby si nechtěl. Mirku Dušínu a bratře Mývale. Francouzská cizinecká policejní legie tady bude jako... dělat problémy. A já jsem se naučil, když jdu z gymu a jdu ze spoda, tak jdu normálně kitchen, protože v kitchně nebejvají a ještě takhle. Jo, moc jako lidi. To za prvý. Nikde tady bude ta kavejra. Ale vy můžete jít tudy má. Protože tady oni to moc jako... Vyhání do to Cčko. Hele, zkusíme nějak nasrat. A možná i posrat. Tak pojď. Ježiši Kriste, dobrý, tak jsem si tě nevšim. Potom garage, castle full HP. Tak. Neříkám, jsem dneska úplně slabý. Proto asi na 1-1. Říkám full HP na to castle, když je vlastně nějakých 70, že to je úplně nonsense, že jo, je to úplně... Žešum a nice. Nice. Cash. Tohle je zajímavý smoke teda.
He's in cash. Ježiši Kriste! Co se to stalo? Dobré. Tak tohle si smoke za tečku nedá, jako. Probably bathroom. Oni nedronili bathroomu. Ne, není. Pojď, pušuj ho, no. Krásně. Tak se mi to líbí. Sice teda jako... Dobře přepad jako. Ojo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 j
Musíme... Teď budu zkusit asi ten basement. A tam zase... To chce jinou taktiku, že jo? Budeme... Hele, zkusíme Strikera, toho jsem minulou hru nehrál. Co my si vezmeme? Vezmeme si... Malý Heartbreach a... Počkej, to přehodíme. Smoky a Flashe, to už je jako dobrý kombo, ale... Vezmeme si malý Heartbreach Charge. A vezmeme si... Granátový jabka, OK. To by šlo. Teda podle toho, kde budou. Jestli budou někde jinde, než spodek, tak na to prdím. Jo, ale... Jo, jsou spodek. Basement. Teď jsme poslední z 0-2. No. Tohle bude zase shitová epizoda, že jo? Já tady dostanu na prdel takovým způsobem. A víte víc? Já možná... Já půjdu odsaď. A půjdu úplně ze zhora. A půjdu blůčka. A nebudu se s tím nějak extra crcat, prostě jdeme na ně. Aby tady nebyl někde ten... Rook, který jako mě vyfotil už tenkrát. A nebo půjdeme odsaď. Kam normálně jdem. Tady jediný, kdo může hrát, bude někdo možná v ofisu. Ale nemají to, nemají tady žádný... džuzny na to. Ten Fiu se toho teda jako nebojí, dobře, okej. Okay. Jo, tady to mají zavřený, dobře. Dobrý. Tak jo. Tak jo. Okej, okay, cool. One more. Moment. Ho? Tak já ho prostě netrefím. Oh fuck. Where? Dobrý. Já nechci být za palacha. Já se prostě nedobrý. Netrefím se. Dobrý, trefím se. Což tady? Uf. Pasí z pastýr. Dobrý, teď jsem to hodil úplně mimo. God bless you. Motherfucker. Můžeš vyskočit, ty blbče. Last one, low HP. On right. On where? Okay. On right. Okay. No! No. Mám byl až takhle low. Fuck. No. Tato je ta svinská zbraň, ty vole, která dává za 67. Myslím, že furt ještě dává za 67. Nejde nic. Nepotahal jsem. Tak, 2-1. A pořád se rozehříváme. Co vezmem? Vezmem tu baráka, vezmem tu barou.
Vezmem tuberkulózu nebo vezmem... Přemýšlím. A víte co? Vezmem ho. A já mám nápad. Já vezmu normálně C-čko a vezmu... Shield. A... I když to nedává moc smysl, tak Shield a C-čko jsou strašně dobrý, že jo? C-čko můžete zabít prostě full team, když to dobře hodíte. A... Shield je prostě univerzál, že jo? To prostě je jako insane. Ale dobře, ale můžeš to hodit jako někudy. Tak, krása. Máme jenom banditosa. Oni vlastně nám zabanovali Kaida. To je taky průser. Ale budíš. S tím se dá nějak počítat. Tam mohli bychom jako reinforcenout Garage, ale... To je dobrý, máme rotaci, OK, takže... Já už jsem zelek, že tam normálně nevidím, jako, že to mohli jako zareinforcovat. To se mi úplně nelíbilo. Akorát teda... Tak dáme to takhle. Prostě reinforce hledá třeba cash tady. No. Jdeme na to. A já bych, když máme reinforce, serem na garáž a reinforcem prostě tohleto. Okudně. Dobré. Tak už nebudu reinforcovat. Dobře. Tenhle shield je insane, já jdu hrát ready. Dělej. To je blbec. To jsem neviděl. Doufám, že borec to jako poholdí. Tak takhle už to nepoholdím já zase. Když možná ještě jo. Tak takhle už vůbec ne. Nevidím. Jsem slepej. Jak Jan Žižka. Stuckova. Pojď ještě poslední sekunda, jdeme. Si okno je fresh, to je dobrý. No, tam bude někde zareplený Yoda. Došel, že? Dobré zase. Low. Tady se pravděpodobně děje něco, co se asi dít úplně jako nemá, ale... Já bych ještě mohl rád třeba pozičku ze spoda, že jo, s tím Cčkem, to je taky jakoby možnost, která se neodmítá. Prostavs minus. A... Oh fuck. No nic, čekáme. Co bude muset někam tady slanit. Juj, mojho Maria. Já jsem ho slyšel trošku jinde, ale budíš. Nebudeme to brát jakože takovou... Myslím, že jsem ho až trošku opodal, protože tam bych čekal, že tam bude, jako, protože tam... Přece jenom... Ale OK, to vyšlo. Tohle vyšlo. Tak. Budeme... Asi můžeme jít. A teďko, a tohle je insane, že vy si to prostě můžete úplně v klidu... ...nastavit podle sebe, jak vy chcete. A ten shield asi beru. Kde? Tady. Ten shield je good. Ale prostě už jenom to, že vy máte... tu možnost si vzít prostě na atak smoky, flashe, granáty, já nevím, prostě různý tyhle ty kokotinky a pak na defense zase switchnout, jo, a hrát, co si vy chcete, to je prostě mega. I take it, just... To je prostě jako parádička, no je to teda OP jak svině, jo, to zase jako nepopírám a ten, kdo to využije a nebude to mít jen tak jako random, tak... To je fucking silná zbraň.
ale zase na druhou stranu prostě co ono? Kam projel ten dron? Nevím. Dva drony minus, to stačí. Teda drony nikdy nestačí, že jo, ale chápeme se. Dobrý, já tady. No, zkusíme tady setrvat. Se setrvačníkem. Shield se mi mohl někde priplacenout, ale prdím na to. A jinak ještě ke všemu máte, že jo, máte v podstatě operátory zdarma, protože ty operátoři jsou reálně zdarma, že jo, nemáte je prostě z Battle Passu, nebo nekoupíte si je skrz tohle a tamhle to. A to je... Ty vole, ne, záda, stage. Tak, teď jsem ho slyšel. Nemám přehozený sluchat, no, dobré. Ejm někam do vesmíru. Mám bar? Tohle by jako ty týpci mohli vyhrát. Teoreticky. Nevím teda, co koukaj, ale... Ale OK. One main stairs? Pokume. Já nevím, kde my máme pozičku. One main stairs still. Blue. Jako tohle docela what the fuck, jako moment, no pojď. No pojď, pěkně. 3-2. 2v2, ale ty mainy by teda teoreticky mohly být pokrytý. Still main stars. Don't overpeak it. Play time, play safe. Chill out. Pome. No to je taky open, koukám. Že? On tady nebude čekat tu otevřenou volu. Ty Magore, dobrý, nice, injure. One more main stairs, chill out. No tohle už by mohli nějak do crossu jako zandat. Mají 20 sekund a jsou docela hungry, ale tak uvidíme, co s tím tady kluci jako zmůžou. No. Mají dobrý pozičky, Jäger teda. Dostal solidní pekelec. No! Už jsem si myslel. Nice, máme tady další win. Tohle bylo zase rychlý. Zase rychlý jako včera a na streamu dneska prostě samý 4-5, 4-4, 20R, 30-50, 38-16, prostě strašný. Takže paní dámy a pánové, pokud jste se dodívali až sem, já děkuji. Mějte se krásně, vidíme se u dalšího videa, teď bude asi víc nový season a budu to podokládat. Main, smurf, nějaký vtipný třeba videa ze streamu a tak dále a tak dále. Díky za to, mějte se krásně, užívejte a sledujte. Čau.